třeba ten volita nateče přede možná domí, kde nikdy nebyl. A pak dáš ho tam míň. A má teda hovno najet ten volej, no. Zatáčka jedí dva. Ale kde to teda nevím. Tyhle mi to vyrazilo volant z ruky, tyhle. Pěče, to mi vyrazilo. Teď teda, jak mi to vyrazilo ten volan z ruky. A jsi vykulenej? To jsem byl vykulenej. Ať se tam vejdem. Já vyskočím, jo? Hele? Já chci startovat.